Takže fire v systému, interní modul, zapnuto, typ access. Na 4 GB zapnuto, anténa vnitřní, 900 MB vypnuto. Dám teda registrovat. Přijímač. Cerku. Mačknu tlačítko. Registrace. Připojím. Chvilku blikne zelená, pak ta červená. A nic se neděje. Takhle to čeká na registraci. Registrace. A nic. Čekal jsem dlouho. Nic se neděje.